Na jeviště Moravského divadla se vrací Štrausova opereta plná hitů Nos v Benátkách. Patří k nejoblíbenějším a nejhranějším operetám, které skomponoval. Příběh vévody vody sukničkáře, který v průběhu jednoho večera a noci dostane pořádně za vyučenou, se na jeviště Moravského divadla vrací po 16 letech. Inscenaci režíruje Dagmar Hlubková, autorem hudebního nastudování je Tomáš Hanák. Premiéra se odehrála v pátek 18. února. Kriminalisté odložili trestní věc podezření ze spáchaní přečinu neoprávněný přístup počítačovému systému, který se týkal napadení sítě Olomouckého magistrátu z dubna roku 2021. Tehdy neznámý pachatel překonal bezpečnostní opatření systému a zašifroval data, kde zanechal zprávu, že požaduje 100 000 dolarů. Město nevyjednávalo ani nezaslalo. O dva týdny na to proto zautočil znovu, ale bezvýsledně. Kriminalisty indicie zavedli do zahraničí, zahájí trestní stíh proti konkrétní osobě se jim ale nepodařilo. I když případ policisté odložili, i nadále povedou popachateli pátrání. Olomoucké ulice křižuje nová plně nízkopodlažní tramvaj. Kromě dnes už standardního vybavení, má tento vůz i jednu zajímavou technickou novinku. Na tomto voze je jedna přední kamera, která samozřejmě snímá chodce, cyklisty, motocyklisty i vozy před... Tímto vozem, před toto tramvají, a po stranách máme na každé straně jednu kameru, která je umístěná na konci vozu, která hlídá. Uh, situaci kolem vozu a ta reportuje především chodce, cyklisty, motocyklisty. Dopravní podnik města Olomouce zakoupil tuhletu novou tramvaj, která je za prvé oboustraná, stála zhruba 28 milionů korun bez DPH, naštěstí 85% z této částky je hrazeno díky dotaci z Evropské unie. Olomoucké základní školy se budou moci i letos zapojit do soutěže Vytuň si svou školu. Na projektu mohou pracovat tři až šestičlené týmy spolu s pedagogem. Žáci si budou moci vybrat ze čtyř témat z oblasti zdraví, ochrany životního prostředí, zvelebení prostor školy nebo vzdělávacích aktivit. Čas na odevzdání projektu budou mít až do konce dubna. Do finále, které se uskuteční na začátku června, postoupí pět nejlepších týmů. Tři z nich pak získají každý odměnu 30 tisíc korun na uskutečnění svého projektu. tu Olomoucká zoologická zahrada přišla o 17-letého lva berberského. Šimon byl samec s největším počtem odchovaných mláďat na světě. Jeho dva potomci v roce 2013 byli jediní narození lvy, které svět v daném roce spatřil. Jeho vysoký věk mu přinesl řadu chronických potíží pohybového aparátu, sužovali ho i další neduhy stáří. Na jeho uhynu se zřejmě podepsala akutní infekce, které již nedokázal čelit. Dozo, ke které neodmyslitelně patří, se ale vrátí. Zahrada který již nyní jedná s preparátorem. Po dvou letech se na výstaviště Flora vrací interaktivní výstava Formodel. Na akci dorazí desítky vystavovatelů a sběratelů nejen z oboru leteckého a lodního modelářství. K vidění budou i volnočasové drony, nebudou chybět ani autodráhy, sbírky papírových modelů a ukázky 3D tisku v modelářské praxi. Jednou z novinek 20. ročníku bude expozice filmových technologií, nazvaná Od analogu po digital. Nejen rodiny s dětmi ji mohou navštívit už v pátek 18. března. Fakultní nemocnice Olomouc vyhlásila další absolventský program. Zapojit se do něho mohou absolventi středních zdravotnických a vyšších odborných škol a vysokých škol, kteří v letošním roce dokončí své vzdělání. Hlasit se do něho mohou prostřednictvím výběrového řízení do 20. března. Uspějili budou se moci mimo jiné účastnit vzdělávacích programů, vedených odborníky z praxe. Získají podporu pro zařazení do specializačního vzdělávání a mohou se podílet i na klinických studiích a výzkumných projektech. Nemocnice s nimi uzavře pracovní smlouvu na dobu jednoho roku. Ruská invaze na Ukrajinu přinesla nebývalou vlnu solidarity po celém světě. Také Olomoucká radnice se připravuje na možný příchod válečných uprchlíků. Ti v případě potřeby najdou ubytování v základní škole na Terelově náměstí. Na Ukrajinu zamíří i humanitární pomoc. Ten první konvoj počítáme, že by měl vyrazit na konci týdne. Už se k němu připojili i některé sousední města Přerov, Prostějov, Mohelnice, Litovel, se kterými jsme se dohodli, že nám poskytnou ať už pro naše partnerské města nebo pro jejich partnerská města na Ukrajině humanitární sbírku.